Zdravím. Naše první výjížďka na koních v Rajnochovicích. Tady je Mario. A tady je Ferda. No. Ahoj. Ahoj. Tak, a když kliknete potom znova, tak to zastavíte. Tak mám vypnout, jo? Můžete jít za mnou. To budete mít. Mario. Já tu kameru můžu dát zase do té štičky tady, jo? Jo, jo. Jo, jo. Tak jo.